Pane, já se s ním sejít musím. Já asi považuji za vůbec asi modelově dobrý pro Oldřicha Novýho, protože tam jsou ty dvě polohy, které jsou i v řadě dalších filmů. Taková ta poloha, já jsem říkal, že on osciluje na hraně mezi tím kýčem, tím sentimentem, melodramatem a mezi tou ironií, parodií. A on je typický, že on hrál ty dvou role, že on byl dvojí člověk. A tahle ta jeho základní dvojlomnost, ta je velmi vzrušující, fascinující a taky moderní. Jen pro ten dnešní den stojí za to. Vzpomínám si jasně na ten okamžik, když jsem si kupoval v Kairu. Byla tropická noc, palmy šuměly. Moře zpíval svou ukolejvávající píseň. Cigáři toužili po své bledé měnci měsíci a noc. Voněla z kořici a kávo. Nad tím vším vznášel se tichý nápěv moslemové písně ze vzdáleného minaretu. Máte báječnou fantazii? Kdybyste tak věděla, co si všecko představují, když se na vás dívám. Nemyslím, že by bylo tak těžké to uhodnout, ale raději to neříkejte. Proč? Vyslechnout mě přece můžete. Tím nic neriskujete. Taky tak. Dnes večer jsem vás viděl poprvé. Neznal jsem vás a vy jste neznala mě. A právě to je nádherné. Není mezi námi nic, ba dokonce ani lež. No je to úžasné. Dvě bytosti ve světě ztracené se náhle setkají, přimknou k sobě, vymění všechny své nastřádané sny a zapomenou, že zítra budou zase opuštěné a nešťastné. Proč bychom měli být nešťastní? Protože se už nikdy neuvidíme. Protože nám patří pouze dnešní noc a chcete jí, můžeme spolu odejít a protančit jí až do rána. Ano. To znamená, že jste ani ve snách neočekávala nějaké vzrušující, neobyčejné dobrodružství od Freda, s kterým se denně stýkáte a denně pijete kornou, že nepocítila jste nikdy touhu po něčem jiném, po něčem neočekávaném, nebo po něčem nesmírném. Má to jsem nevěděla, že je žena. Jste přece říkal, že je to dobrodruh. S vámi odejít? Proč? Bojím se vás. Bojíte se proto, poněvadž s vámi nemluvím už slovy, ale údery svého srdce. Nabízím vám vůni neočekávání. Thank you.
Dnes je pátek, tak to máme nudle z mákou.